To sa ti zdá, to že to je na mieste. New York je veľké miesto. No ešte trochu nalevo bych Andrejil. Trošičku. Jej. Musím trochu zvuky zahrieť. Mi to pak líbne. Jo, ale tak... tam máme jednoho. Ten Sakola. A střelí po nás. Kunda. Sablíková? Já můžu trefit. Jak to, že už po tobě střílí, ty vole? Ten Sakola, vole, toho vypneme hned. Dej trojku, možná i dvojku. To není možné. Ta než on se rozjede, vole, to je na hodinu. Penca kula je ale šestka, to je nebezpečné. Do dupy. Když na něho půjdeme všichni tři, tak... No. Ty vole, jich tam je víc. Neberu. 16 km, dobré, tak to asi to už trochu doleva hodně. Počkej. Zasah. To tež trefil, ale no, už tolik. On má pancíř už lepší na šestce. Teď jsem dostal zase nějaký kotel. On stojí, no, kam se hýbe, vole. Víš, tak jako, no já nevím. No jestli zastaví, je to dobré, protože takhle ho dostanem. Jo, teď jsem mu dal 7 litrů. Aha, dobré. Kéž mu dávám teďka. On asi uhýbal nějakým torpédům, bo tam skápal na šulín. Asi jo. Kokos, vole, vím. Vole, ty moje střely se odráží od něho. Asi pojedu za palnýma. Ale já ho rozdrám, vole, na srak. Do dupy, zas to nejde. Dvě na to, co dostane. Mám 4 litry, no tak to hodně. Já si točím ještě víc doleva, byl jsem měl 6 km a to už se bojím torku. Hlavně tam na mě lítá něco z toho stemmel. Ne, dobře jsem mu dal, ber ho Vítku. Vím, 6 sekund. Bo ten zmetek na mě jede zapalnýma. Nechci chytit. Ne. Nevím. Dáváš mu? Ty vole. To celou jsem poslal. Super. Aha, aha. Za náma to byl obrec. No, Kongo, za náma... to je... Kdyby se Franta do piče už rozjel, pojď se ještě, uděláme jedno kolečko úplně doleva. Snažím se. Andrej, jo, plně doleva toč, zakrytni si to kvečkem, nebo čím se to dělá. A uděláme celou obrátku, ať nás Franta nabere jeden všichni tři. A vím APčka teda. Tak si jako ještě můžem zkusit trochu potrat. Spíš mě sere ten torpedoborec tam. Střelí po mně tři lodě, jo, teďka. Dělej, jeď za mnou, mě rychle. No já jedu. Torpedoborec mířím na něho, ale to asi není šance trefit, vole, to je rychle. Nejletí 10 minut. Toho torpedoborce? Jo. Jo, oni ho dají možná. Tak co hoši, jedem? No už se otáčíme, už tě nabíráme. Mě spíš serou ty heaviny, ty jdou po mě teďka. A na Predatora tam jede 8 torped a všechny ho zasáhnou. Všechny ne. Dobře, 6 z 8, no, beru zpět. Čilíme Vítku na krou. Na to Kongo? Kus. No ty vole, to Kongo je daleko a když pojedeme doleva, budu nás být zase z obou stran. To říká mapa. To jedem rovně. Fran to otáčej, dej, mačkni si kvěčko a udělej úplnou otočku. Kvěčko si... Mezi tím můžem trochu to Kongo udělat. Fran to opak musí dobit. Tyba to zase provesérem tu celou bitvu. Hlavně na torpedama. Nevidím vůbec, kde jsou. Taky nevidím, no. Přes ty... na nás letadla, jo? Přes ty pameny. Piču, Franto, jak tě vypli. A to jsem se nějak nezúčastnil. A ty mi vrhli torpeda, vole, obě do říti. A bylo velmi.
Vydávají teda brutální. Dobré, to je úplně doprava někde kolem skály a jdeme potom v Mexiku asi. A já jsem ho zapalil, sračo. Fude je Kongo. Jin, Kongo je vzadu a jsme proti němu na, dobrý úhel, že nás nemůže trefovat přímýma ranama, všema. Takže toč trochu vpravo vlevo a střílej potom Mexiku. Okej. Teď to dostal. No, super, jednou ranou. Jo, vole, to dneska mi to nejde. Ale vůbec. No, já jsem ho něco trefil. Dívej, to Kongo je úplně bezradné. Já musím to tomu Mexiku poslat. No, mám ještě 15 sekund na bílý. Toč trochu, vpravo, vlevo. Nebo jeď teďka víc doprava, uděláme pak úplně... Teďka pojď plnou levou otočku a vyjebem to Kongo. Dobře, levo, jo. To je úplně láhoda. Ale... No, ale stejně tu bitvu projebem, protože věc na tu přesilu. A ještě vyhrávají na ty. No, a z toho tam po mě střílí torpedu borec, nebo kdo ví co. Mm-hmm. Furt zapalný má, furt mě zapaluje hajzl. No, tam ještě nějaká sračka. Co to je? No ale určitě dva jsou torpedoborci. To je jedno, střílíme na Heavinu, nepojedeme přímo proti ní. Zastav tady možná. Na jedničku jedu dopředu jenom. Ať si dáme aspoň damage do toho Konga, bo tam v té bitvě ti torpedoborci už nás ukončí rychle. Hořím celý, že jak. Nebo dáme doprava celou otočku? Ty vole, pojďme rovně, ne? Na to Kongo. No. Umírem do té mlhy a tam ta mlha je nebezpečná. Ta mlha stejně mu za chvilku skončí. No. Prdela. Mě spíš sere ten oheň, ty vole. Mě taky. Furt hořím, furt. Mám 3 ohně na sobě. Ty jsi úplně fireman. No, to jo. Dobře, někdo od nás. Ty? Jo, já jsem mě to napsal 8, já nevím, jestli to píše teda čísla jako všech stejně, ale... Hezky. Hotovo. Dobrá, jak dlouho ještě budu hořet, ty vole, torpeda. Píč jednoho. Tady by mi radši jel spotnout. Ty vole, já jsem přesně prokuval. Někdo mi tam sprchuje, nějaký Iron Duke. Tady už ten sráč. Tam tam. Ještě vytají i letadla. Taky to má. Ty tam prostě nevidíš do toho kouře a když tam dostaneš, tak tě potopí, že? No, tam ani nejedu, to je marné. To je mám na pravé straně jednu Heavinu s plnýma životama, takže... Je jo, no ty vole, Vítku, přišel jsem o 16 litrů naraz. Tady za náma je totiž. Dobré, to je vysvobození. Přežili jsme. Už je 3 za opravy. Vlato, jsi připravený hrát bitvu od začátku? Ne. Co to bylo? Počkej, dělám si, co si už můžu koupit, víš? Kebab. Ten bych si dal, ty brďo. Kebab bych si dal. Tak Roba něco zrobila, ne, na večeru? Jo, Lucinka se mě... A nic. Ticho. Jo, radši ticho, no. No, radši ticho, určitě vražený pohled. Ale pivo by mi to když mohla. Prosím. Ale já se napiju první. Každý lok jsou 2 koruny, tak si vyber. V tom případě si celý týden budeš vařit sám. Dobře, napíš se.
Je to miláček. Oh, hele, my hrajeme s pětkama proti pětkám. A tři heviny, ty vole, to bude dobré. Super. Hej, slyšíme se? Jasně. Tak co, pojedeme abych to asi viděl doprava, ne? Nebo chcete doleva? Já bych jel aj rovně, s tebou jedem kamkoliv. Jedem doprava, podle do stěny. Takže poprava, jedu doprava, jo, Vítku? A úplně za poslední ostrov na Dčku. Poprava, ještě jedno, Vítku, na mi to, co si půjde řekla Lucka. Jeba. Doprava, kolem toho ostrova na Dčku, Ečku. Co ty ještě nestíháš jo, při tom hraní? Utužuju svůj pětiletý vztah, ty šikovna, děkuju, dobře. Jako jo. Aby jsi tím nechtěl naposled. Oni tě slyší. Já vím. Opatrně. Já to nazvěděj do řítí někam. Ne, já jenom si nadtačím. Já si nadtačím, kurva, jak kdyby s kamionem jel. Ale mi paklo. Já si musím nadvodit, no. On tam začíná dneska, tak on natáčí přírodu a krajinu. Já. Dlouho nebylo velký. Jsem si poprvé koupil to basu piv, byl Radek za 10 korun v akci, tak jsem vzal celou bednu, tyhle. To udělal dobře. Vždycky kupuju ty akorát plechy, ať to můžu tady smačkat hned do koše, a tak teď jsem si koupil bednu, tak mi to tu leží vedle letničky. Dobře si udělal. Jo, Radek je boží. Ta taky máme bednu. Nově. Já jsem koupit dvě, ale to by bylo asi zdracené. Hele, už se nám tam rysujou. Můžem, na ten Königsberg můžu střílet. Aby šel Grisby ho radši, ale to je rychle. Königsberg. A není to zasah. Ale je nás tu rozhodnout té pravé straně, takže bychom to mohli udolat. Já myslím. Fronta někdy dojede. Já vás kreju. Visby. Jeď na trojku, Andrej, jo, jeď na trojku. Jo, jedu, no, pojedu na poloviční radši. To a ty jeď na sedmičku. Já jedu tam, kam jedu, no. Zajedu tam. Jo, Kátore, došlej nás. Jasně. Hej, Vítku, ten Königsberg se tam přijdu předám a plaví. Vidíš ho, hezky? Ještě nejsem tak daleko, jak ty. 10 kilometrů, 5 vteřin. Ty vole, já jsem Königovi narval se. No ale toho Königsberga já brzdím na půlku aspoň. Jasně, já jsem mu zebral půlku životu naraz. To je taky papír, do toho se dobře střílí. No takže jsi své slyšeš. Takže díky. Au! Popla. Vole, teď mu někdo zazval kotel. Jo, viděl jsem. Ten nemá šanci. No, já jsem ho dobil, vole, 800 na pecka. Ty jsi taky ten zloděj, kurva, co všichni ho před dní jako pobijou a ty si se připíši vždycky ten kill akorát. To on umí, ze Zeusem. Ta loď by se měla jmenovat Zeus. Andrej, víš, jaký je druhý pád Zeus v skloňování? Zeus bez dia. A tak no, tak vy jste maturovali spolu, no už to tu proběhlo. Ne, to si pamatuju kvůli tomu, že v osmičině město za to zmrdalo Fialova, když jsem napsal, že římský bůh je Deus, nebo dia. Aha. Je dobré si pamatovat takové sračky, no. Ten Visby, Vítku, vidíš ho tam? Teď mi zmizel a mám před sebou u tebe. Víš, se to otáčí rychleji, než já to zamířím. Postat, než on nás zase něco pustí. Zatačí ten všívak a rychle. Dostal to. No a
bacha, no, 8 km už. Má nevím, ale točím, prostě... točím naplno. Vyrovnávám. Hezky. Jak kdo ho dostal pěkně. Pro to bylo 2000, jenom bylo mimo možný. Dobrá, ale nás tam čekají ty heviny, 19 km. Tak to... konečně. Jo, půjdeme na ty heviny, asi na ten Cavour, ne? No a ještě Koenig je blíž. Vy jste daleko ode mě, už jste zpomalý na polovinu. Pomalý, no trošku už. Co ten devu, já tam zkusím tak dvě nás. Ten Koenig tam je hezky, no. Koval, všipak. Ale teď tam jde ještě ten Marblehead, ty vole, to ani nevím, co to je za loď. Ten Koenig vyplouvá hezky. Ej, všichni tři naraz, ty vole, na jednu loď. To jsme ale potopili. Hoho! Ando, ty jsi zbýval žilovku. Já jsem říkal, že si nadtačím. A vyplatilo se. Co Andrej, Kavor? Nebo Mur... jo, počítám. Jo, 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 máš pravdu. Jdu na něho, Vítku. Vzi toho Kavora, ať nás nemůžou už pak obět a pak budem točit plnou hlavu. No, on hlavně odplouvá od nás, víš co, on se od nás vzdaluje. Ani to je stejně slepé, jako kilometr plus minus, to je půlku. Jedem za ním, jako chytám, jo. No já jedu, ale... potrefím. To tam máme ještě ten Murmansk. No, to je 17, to je dál ještě. Murmansk jde ještě od nás dál. Asi toho Kavura. Jo, ale stejně po něm už střel akorát tak z jedné baterie, protože tam neotočím zbytek, že jo? Tam otočím jenom jednu baterii, tu přední. Na 15 km stejně ho belest trefíš. Co ti rozptýlí úplně. Česky nepůjdeš na plnou? Ne, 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 ne. Predátor je zas vzadu někde schovaný. Jo, Frando, ty to už víc vlevo, vole. Ty podle mě, ty člověk. Levo už, toč doleva, tady už za náma nestíhneš dole. Jasně. Ty tež už asi víc toč, to ten Cavour je jediný. Kurva, co jsem tu zmáčkal. A já tu jsem. Stráť volím furt zdrhá, to je tam na šanci. Ó, trefa za šustu. Uvidíme, teď jsi na něho vystřelil. Jo, a 3 za 4. On se točí, takže budeme možná moc za chvilku na něho střílet. Když nám ho tam ten Monte Cucco... No ten tam blbeček před náma, když nám spotne. Co to znamená, ale to jsme nevymysleli. Monte Cugoli. Monte... nebo jak se určitě, já nevím, italsky neumím. Ne. Že byl v Itálii, ne? Co? Že byl v Itálii, ale ne? Byl v Itálii? No nevím, tam někde, kde jste dělali ty kostýmy, ty... války. Bylo na Maltě. Malta. Co to má být? Já mám Maltu na půdě, přijď Andrej. Ty? Jo, a kdo to je? Aha, díky. Mluví, kdy neposlouchá. Díky. No, to je dobré. Je divné, když na tu animodonu verzi to jsou erekci? Ty nevím. To je
otáčím, hej, otáčím se pravoukem na toho kavura. Mám kru všechny děla, ale musím obě ostrov. Ten Murmansk je tam 10 km před náma, kluci. Jo, toč hned kolem toho ostrova, celého obě doleva a ten Murmansk. Vlasím. Ale první jdu na ten Murma, na ten kavur asi. No, já jako málo ho trefuju, bo mám jenom dvě děla dopředu. Já už jsem na něho plnou boční, takže už po něm jedu. A vyřadil jsem mu jednu baterii. Ale jo, dal jsem mu, dal jsem mu. Teď se... Ale počkej, je tam, je přímo proti mě jede ten Murmansk. Já se bojím, že on má torpéda, ten všípad. Nic, střílím na ten Murmansk. Vole, ale hodně blízko. Vole, ty děla... Ta loď se točí rychleji než ty děla, to je na pytel. Chceš Murmansk vypnout? Jo, na něho točit, ne. Ty vole, ten Fuji nevíš. Ty vole, no, ty, ten se mi zjevil, ten zmetek. Teď ještě nějaká schovaná loď poza těch na mě střílí, ty vole. Trefil, no tak to jsme hoří. Andrej, já si zpomal, vole, bo ty tam si úplně sám. On nás pacha vypustil je. To... Píča pes. Musím se vyrůnat. Co říkáš, Bobiku? Já budu zachcený, vole, tam. Pičo. Ty pičo, jsem narval 12 litrů asi. Tam to dostřílej ho, kavoura. Kde? Ne. On se točí jak šlapot. Tady možná první bitva, kterou vyhrajem, ty brďo. Co ty derpa šli odkud, ty vole? On je někde za tím ostrovem schovaný. On možná bude teďka objíždět ten ostrov, ten zmetek. O, tak ten hůtor pevnil. Jo, tady je. A to je záleva vpravo. Ty vole, chápeš to? To ti tak sundal? Já jsem měl plno. Ty vole. Ale už víte, kde je. A mám 2 kily, tak to aspoň tak.
No, takovéhle bitvy to už se mělo tohle ukončovat. Už jí vás zavňuji oba. Jo, má 200 životů, ten stráč. Hezky. Ty vole, hovno. Tak co, nějaké čtverky najdete? Čtverky? Ty vole, čtverku nemám ani jednu. Já bych jel letadlovku. Jako vy jste v garáži, jo? No. Počkej, Vítku, čtverku mám Kaisera, no. No, tak ber, Franta, takže jsme něco rychlejšího. Bohl s těma heavinama na mnestí, jo? Momentos. Kurva, já musím udělat ještě dueling a hodně do prdele. Já mám dneska potíže nějaké, no, tak jako... Na to střevní nebo? Minutku na od vosku nebo no vos nebo vov. Jasné. Můžeš pozvat. No já jsem tam. No tak tam něco vyber, no. Vyberu, tyjo, vyberu tam. Kolejku čtverku. To ještě nezažil toto. Ty vole, tak to bude hodně kruté. Andrej, navigujte se spolu, hrajte spolu. Řekněte, kam to mám jít spotnout. To bude výhra, kokos, jasná. Ty jsi teda celý den si opočítal, že Vítku? Celý, jo? Do půl šesté? Tak, Frantíne, kam pojedeme? Ty jo. Hej, pojedeme v pravo. Pravo, takže víte, jak nás bude kryt letadly, jo? Do prava, jo, říkáš. Do prava. Na dolů. No, třeba nějaké doprava. To bude. Já tam letím, no, takže... To bude Amerika. Jste ty letadla teď přelítám nad tebou, predátore. Vím to. Škoda, že nemůžu dát dělovýše, bych si zahral. Palbu na letající cíle. Andrej, jak to jde ve firmě České republiky? Zrovna jsem si stěžoval Vítkovi, jak je, mě to nebaví buzerovat ty lidi na těch hranicích. Na hranicích, jo? U Polska? No, dneska ne, měl jsem teďka od středy volno, respektive od čtvrtka. Měl jsem ho mít až do středy, ale teď mi šéf volal, že potřebuje nějaké hodiny mi ještě dopsat, takže v úterý jdu na šichtu. Od 12 od dopoledne do 10 do večera a pak máme ještě druhý systém všichni teďka během toho opatření a to od 4 od rána do 2 do odpoledne.
4. Aj. A tak jako porušují lidi hodně. Musíš je vykazovat. Víš co, oni na tom čestném prohlášení můžou být napsané, co chcou. Aha. Takže a ty to nemáš jako, jak zjistit, víš, ne? To, nemáš to jak zjistit, proč se tak, je to čestné prohlášení, takže oni kdyby říkám, kdyby jel, já nevím, na chlastačku do druhého okresu, napsal si, že se jde starat o nemocnou maminku, tak ty ho musíš pustit. Jaj. A je to jako bojka, no. Jak jsme třeba na té hrabení, tak třeba 2 hodiny stojíme venku a kontrolujeme ty auta, co přijíždějí, si odstavujeme vždycky do jednoho pruhu. Pak máme hodinu pauzu, 2 hodinu třeba jezdíme autem a prostě na matkově takhle. Třeba zabereme 5 aut a nahlásíme, že jsme kontrolovali 20 aut a z toho 25 lidí třeba. Aha, aha. A nechcem moc dělat, no. Hmm. To je správné, Andrej, vole, to tě cením, no. Tady jsou různé názory na pracovní poměry. Ne, já nemluvím o pracovních poměrech, já mluvím o tom, že je normální, že nebuzeruje jenom protože mám moc. Ale u nás opravdu, Vítku, všichni jsou takoví, nikdo to nechce dělat. Však jo, vole, přijde čas, kdy bude rozhodující, na kterou stranu se přidá armáda a policie. Ale ještě ty začíní, vole, tady s tím, ale kecama. Dobře, půjdem s lidem, ty vole, neproti lidu. Stačí, že to čtu na Facebooku i mrvere. No jako, no nelíbí se mi to, co děláš. A tak přijď za mnou, pojď, řekni mi to do očí, uvidíme si, že to bude tam. Jo! Kokos, teď tě dostal. Ne, přijde hala řada, hoši, jo, vy rozhodnete asi. Jo, jo, přijde řada, no. Ty vole, teď tu 1984 od Orwella. Jo, čteš to, jaké to je? Ty pičo, to je fakt peklo, vole, komunistické. Je to drsné, no. Nikdy jsem to nečetl, ale... To je totální brutalita, jako tam je... Tak? Velký bratr, jo? Velký bratr, to je fakt... Teďka jsem se dočetl do kapitoly, kde mluví o tom, že jediný, kdo dokáže porazit, vole, velkého bratra, není strana. Že zevnitř se neporazí nikdy, ale musí ho porazit proletí. Kteří tvoří 85% populace. Franta? Už jako jich tu celkem dost, já nevím, jestli už jste tu dojeli, nebo jak to má to plánu. Tady toho Clemsona už byste mohli jenom zastřelit, to je... No, co? Teď zvládnu na to, ale ten zmetek... Je teďka... Až máme to torpedo, tak máš už zkusit. On zdárně ujíba. Jo. A teďka mě dostal. Hlavně jsem v prdeli, protože nemám opravu a minutu teďka nemůžu řídit svoji loď. A jsem tu jak peč na střelnici. Už jdu za tebou. Už je to veda. Otáčím na kamáč. Nic, otáčím to a zmizím odsud. Vy jste až tak daleko, nemám jen do prdele kavači a další 2 heviny. Musíš... Otáčím celou loď a zmizím úplně do pryč. Já tam vůbec... No, ještě tam máš mluvu, takže zdrhem. Hlavně nám je střílí ten Caledon a... No, piču. Simon. Ježiši. Já jsem úplně objel, jo, kdybyste chtěli. Vole, on tomu zas uhnul. Jako víš co, já nesouhlasím s tím, co oni dělají, ale my po těch lidem nechceme žádné zázraky. My chceme, aby nám ukázali občanku prostě a jenom to prohlášení.
Já kolikrát už to třeba ani nečtu, já se bavím, jestli tam je razítko nějaké firmy a prostě dávám mu to. Jo. Prostě nemám důvod tedy nějak buzerovat, vím, jak je to na hovno a prostě nevím, proč by měli ti lidi kvůli tomu nějak vyloženě extra pičovat, no tak si chvilku nezajdu prostě nikam, no. No jako v tom já nevidím problém, akorát tady v republice je spíš taký problém s tím, že si to lidi vykladají ty policajty špatně, no. Všude je vždycky plno videí, jak policajti někoho smotali, no jo, ale nikdo už neví proč, že se mu nechtěl legitimovat, tak prostě co měl dělat, měl prostě pustit dál na cestu, no tak jo, já budu věřit, že jste nějaký neškodný ten, tak si běžte. Ne, ty prostě máš povinnost první, co uděláš, prostě toho člověka zlegitimovat, prostě musíš to udělat. A když to nechce, tak nezbývá ti nic jiného prostě, než ho předvez na tu služebnu. Ty lidi prostě nechcou pochopit. Jde do toho dohodě, jo, vole, nějaký buzerant, to bude tady. Teď všude jsou videa, jak chodíme do hospod, tam vyhazovat ty lidi, zavírat to, ohlašovat je na magistra nebo na hygienu. Ale nikdo už dneska nezdílí video, ty vole, jak pět hasičů zachránilo 10 lidí z hořícího baráku a 3 z toho se tom skončili v nemocnici. Kvůli to. Policajtů. O tom už nikdo ty vole nenapíše, nebo se to nezdílí na internetu. Protože proč, že jo, to nebuzurujeme lidi, to přece nezachraňujeme. Ty jsi viděl, teďka se zastřelil člověk před ministerstvem zdravotnictví. Jo, viděl a jsem. A v televizi ani hovno, jako to je fakt cenzura úplně brutální. Já nevím, bo já televizu nemám, ale na Facebooku jsem to viděl, no, že ten borec se tam střelil, ty brďo. Ale ne, Babiš to prostě normálně celé ututlal. Takový duchovce se o tom ani nezjistí, pokud to nepíše v novinách, nebo prostě není to v televizi, tak on ani to nezjistí, že? Je to blbý, no. Ale tak. Rando, ty ještě žiješ? Jo, já jedu za tebou. Tebe tež ničili? Měl jsem mrtvý, no, mě vyplý loď. Co, ty jsi mrtvý, tak kam jedu? Já jsem taky z posledního. No tak hoří, co budem dělat? No, tak jsem tu sám, super. Andrej, ty jsi mi pomohl. No to, no nevím. Předu a prošli to pojede. Tímhle je největší divič. Já přes celky to... Kusek ještě. Tyjo, já se srazím zase.
Ho, vyhrál jsem. Hoši, dám ještě jednu bitvu. Tak jdem na to. Heavily pět kole. Jasné. Pětkova hevina. Hej, hej, počkej. Jakou pěknou bitvu by to chtělo. Kurník. No to je dobře. Ještě len tak tak. Andrej, a máte respirátory? Mám pár respirátory, musím tam mít celou dobu na té držce nasazené, i mrvere. Jaj. Ale v klidu, já už třeba používám jeden respirátor dva týdny. Jo. Šetříš. Tak ne, šetří, to jo. Jenom prostě to nemá význam prostě. Nefasuje mi zách stolík. Ale navíc mi to tlačí za ušema, jak mám tam ty stehy, jak jsem byl když šít ty uši. Tak mi to lucka vždycky ty gumičky spojí jednou gumičkou, ať to můžu zavazat kolem hlavy, prostě nasadit si to, ať mi to netlačí za ušama. A mi se to nechce furt za ňu chodit, ať mi každý den dělá nové, tak já mám seru na to, budu počet ten jeden, dokud se to neroztrhne. Tak to jo. No, tak řekni, já ti vytisknu na hlavu takovou pičovinu, do čeho to zaháčíš a máš to jako čiltku. Ne, to je právě debilní, protože to z toho vypadává a navíc jak mám baret nebo čepku, tak to do toho drhne, víš? Ježíš, to je jenom blbá gumička z roušky ustřihnutá, zavažeš to kolem hlavy a máš to, neřešíš nic. Jo, krom toho filtru dva týdny, kdo pak šíří nemoc. Do toho dýcháš, 12 hodin, pak po šichtě půjdeš s přítelkyní vlastně nikam. No vlastně nikam, no přesně tak. No pod postel, no. A tam je zdroj. Tam je zdroj. Přenašeč, Andrej. Stejně jsem se zavěděl, kdy to chytím já, no. Jestli už jsem to neměl třeba, ani o tom nevím. Jako dva týdny nemocenské, nebo jak to je teďka, za 100%, ty vole. A ještě dostaneš příplatek, ty vole, za covid, takže vydáš si víc, než když chodíš do práce vlastně, to je paradox, co? Je to humus. Pomer. Ale jeden kolega to má dobré, on má vlastně děcko malé, o které se musí starat, takže on je doma na paragraf, na ošetřování člena rodiny. A on za minulý rok byl v práci 6krát, ty vole. Tak celou dobu je doma. Za plný plat nebo co? To máš za 100%, no. Ne. To je dobré, no. Jdem k policajtům, Vítku, to je něco pro tebe. Teď mě úplně dostalo, ty vole, nějaký kokot, někdo prostě vyfotil, že stojí policajti u malých heraldic. A jsou tam ještě tři vojáci a bylo jich tam celkem pět. Ale ten borec napsal, takže je víkend, je tam pět milicionářů, takže pětkrát plat, plus příplatek 100% za neděli, plus příplatek za covid. To se to potom slouží. Mm-hmm. Víčo, já za sobotu ani neděli, ani za noční nemám jediný příplatek. Za svatky nemám nikdy příplatek a za covid už nemám vůbec žádný příplatek, takže já dělám každý den za to stejné prachy. Nikdy jsem dostal ani korunu navíc, chápeš to? A lidi potom, oni vůbec totiž neví, že my si neřídíme podle pracovního zákoníku, ale podle služebního zákona a my vůbec nemáme nárok na tyhle věci. Aha. Takže my žádné bonusy, žádné přesčasy zaplacené nemáme. My někteří už děláme do zelených, takzvaných, to je, že za rok můžeš odrobit až 150 hodin zadarmo, když je potřeba. Takže co teďka děláme přes časy, tak to děláme zadarmo všechno. To kamo, no taky, už jsem to slyšel od kamoše. No 150 hodin za rok zadarmo můžeš odrobit. Aha. Můžeš, vole, co to je můžeš? No, že víc než nic přesáhnout, může až 150 hodin. Že víc už ti nesmí prostě nařídit, jo. Pak už by ti to museli zaplatit. Dobře krytý ti smrdí, no. Ale... Pojevil jsem se s vojákama.
A my to máme ještě oproti jim dobré, protože jak když jsem v Opavě, tak oni mě nemůžou poslat nikam jinam, ale vojáky můžou přesunout po celé republice, kde je potřeba a nikdo si nebude ptát. Oni můžou poslat fakt z těch Přáslavic u Olomouce, až třeba někam to volají Chebu v západních Čech a oni musí jet. A navíc vojáci nemají nikdy smlouvu na neurčito, nedostanou. Oni vždycky dostanou závazek, třeba na 4, 5 nebo 8 let, ale potom jim to nemusí prodloužit, takže oni můžou po 8 letech říct, no, no už tam nehodíte, tak nashledanou. Hmm. To se vyplatí asi potom, no. Hmm? Ale oni zase mají, oni dělají od pondělí do pátku, dělají osmičky. A to je jako moc tam toho, jako, co jsem tak poslouchal, tak ty brdě nerad, že se mají třeba 4 hodiny denně tělocvik nařízený a v rámci toho můžou hrát fotbal, ty vlají do posky, zaplavat si, zaběhat si, jo? Prostě individuální cvičení. Po přes den, co mají službu? Oni mají v rámci toho, mají 3x do týdne tělocvik. A v rámci toho můžou si dělat, co chcou vlastně. Ale jako nezavědím to, tež, tež to asi není úplně easy peasy. A hlavně mě by to nebavilo, protože já bych připadal si, že prostě nic neděláš. Vůbec nic. No, tak hlavně tě můžou poslat kamkoliv. Právě. Tady jsem hezky doma, ty vole, mám to 8 minut chůze od baraku. Tě, bomba. Teď se možná teď se zvažuje, že se bude totiž rekonstruovat budova u západního nádraží, to je asi minutu chůze ode mě. A uvažuje se, jestli tam dá budova dopravky nebo OHSky. Takže jestli tam dá OHSka, ty vole, tak já budu mít pravdy, si de facto zapravdu. Dobré. Zas tak dobré není, že já hořím, no všechno. No jo, ty asi fajnuješ. Já půjdu, co, na co jedem, na ten Nürnberg nebo na Bretaň? Nürnberg musí už zemřít, nejrychle. Nürnberg, jo teda. Tak já zkusím teda... Ale to jsem asi málo předstadil. New York, plný. Ale zase ty vole třeba přišel Borec, jak jsme stali na východním nádraží a řekl nám jako chlapi, jak já to vidím, jak tu stojíte, já jsem každému koupil půl litr kofoly, tu máte, dejte si to, až budete mít pauzu. To zase jako ty vole potěšili skutečně, víš co, že ne pro všechny si úplný kretén. No, no, to je jako, když ti lidi všichni. Jako fakt super, ne? Bohužel teďka ten obrázek je o nás víceméně negativní, no, celou dobu, se ten covid. Všichni, jak čtu prostě na Facebooku, víš co, no, už se těším, až to bude 10 lidí na jednoho fízla, až se strany obrátí, nebo lidi, pište si policajty, jejich čísla, jména, a až půjdou k vám do hospody, tak jim nenalevejte, jo, protože oni to nezaslouží. Jako to už je taková česká závěda. No, oni jsou to prostě fakt, jebej, čím víc jsou doma, tím jsou tupější a tupější. To je přesně to, co... Lucka teďka čte knížku Boss Bavíš a říká, jako, že to je celkem humus, no, co on všecko dělal. Kdo? Bavíš. Ty vole, tak vystřelím vole všechno. Ani jedno. Ale tam je ještě Piotr Veliký, já jsem úplně v prdě. Piotr Veliký. Piotr Veliký. Co se směješ? Postavil Petrohrad. Piotr, to je dobré jméno, Piotr. Petr, normálně. No, ale po ruštinařské. Petr první veliký, no. Piotr. Ty vole, první zásah. Pojďte obsazovat. Obsazovat, ale kaj? No k ním. Na trojku. Vole. Se těším, Vítku, ty vole, až budeš mít grilovačku. Pak se těším na léto. Ty vole, jestli vůbec bude. A oni byla taky, ty vole. To jsi měl kde sednout, ale. Jako teďka nemáš, nebo nechápu? Teďka nemáš.
trochu jsem to tam rozkopal, no, ale to skopu zůz. Jo, tak. Ale tvoje grilovačky jsou legendární. Bož, jak tam musíme udělat asi ještě jednu dřívku. Asi tak ani zbytek dříví se nebude schopný nikde, nebo nebude moc se nikde. Ale nikde kurva, už, aby slíva přišla, kurva, už jsem mu neviděl 2-3 roky, tyjo. Já taky ne. No, já jsem ho viděl naposledy tady, no. No, ona nebyla teďka na té grilovačce. Teď ne, ale předtím jsem ho viděl naposledy. Jako na té grilovačce? No. No, teď tak úplně stejně, ty jo. Vůbec nevím, jak se má, jestli furt žuká toho kovboje. Nevím. Kovboje. Jo, ona si našla jako kovboje, vyložil jako od koní, vyloženě, fakt. Jo, ale v Kujavách, nebo jak se to jmenuje, tam v té řidi. V té jejich dupě, ale nevím, je kolik, že? Kujavy A, ne, Kujavy B, ne. A ona, než on mu je kolik, 35 nebo 40 mu je, ty vole, no. Tak ona vždycky měla nějakého starého, ne? No, no vždycky. Hej, s kým ona to, s nějakým učitelem, ne? Nebo s kým ona to raz randila? Nevím, ale já jsem jako tež, nevím. Byl tež taky starý, nebo starý, prostě dvakrát starší jak ona, ty vole, ještě na kdyby to dostal. Nemusí být starý ještě. Ona randila, ty vole, s borcem, ten byl jako mnohem starší, jako učitel. Sliva byla super, vždycky nám tam ty buchty napekla, vždycky všecko navařila, ty vole, to se starala, dobře. Buchty, jo? Já jsem jí psal, každý rok jí píšu, ale tak letos nevím, no. Jako co, ať přijde, nebo co? Jako vždycky jí píšu, ale letos psala, že nepřijde, nebo že já nevím, že přijde a nestihne, bude. Když byla zima, tak to už jsem čekal, že by, když bude mít čas, tak by přišla. Tak Říma, ty vole, ta už se bude vdávat za chvíli. No. Možná. Pro tebe je to smutná zpráva, co? A ty vole, víš o tom, že Zanda má babu? Jako? Podívej se mu na profil, tam má fotku, ty vole, s nějakou borkou normálně vyfocený, jak se mi diskujou. Ale. Jako Zanda, ty vole, kolik je, on vždycky tak je. Ona má napsané v profilu, že je 99. Ale. Čelandre, ty jsi stalker, vole, ty jsi fakt kolik. Ona stalker, mi to tam prostě skočilo. To tam je napsané, že? On ju proklepnul na ta bázi. Ty vole, hledej mi, kámo, hledej mi. Podezřelý. Ty vole, dolů ztrace zada, co chceš? Tě najdu každého, na mamu ti najdu, co chceš, na tatíka. Aj na tebe, ty vole, si tě proklepnu. Au. To je výhoda, no. Aha, a pak to musíš evidovat, nebo to máš prostě v policejním autě, prostě ten seznam? Internet. Máme mobilní bezpečnou platformu, tam máš vlastně, tam máš mobil a tam máš appu. Jo. A tam zadáváš prostě RZ-u a člověka, kterého to stotožňuješ a o něm ti vede úplně všecko, jaký, kdy dostal pokuty, kde, aha, kam se přistěhoval, číslo dokladů. U auta ti vyjede, kdo kdy dělal technickou, do kdy ju má, na koho dřív to bylo auto psané, kde, jaký servis dělal všecko, prostě tam vidí úplně všecko. Ne, u mě by to neviděl. Jak to? Kdo nemáš auto? Technickou. Kdo nemáš auto? Tu technickou. Tak teďka to pozastavené ty technické, jako, kdy ti propadlo? Vole, ona už není dlouho. Protože... To už asi ani korona nezachrání. Já nevím, tam totiž bylo, že od 1.2. do 31.8.2020 si mohl přičítat 8 měsíců, ke, ne 6 měsíců ke dní propadnutí, takže do konce února letošního roku si mohl jezdit bez technické. Ale nevím, jestli se to teďka prodlužovalo, protože nově vozidla, které jim propadla technická od 1. srpna do 31. června 2021, tak v době propadnutí se přičítá 10 měsíců. Takže podívej se, kdy ti propadla technická a připočíš si 10 měsíců, pokud to bylo od 1. srpna 2000, od 1. září 2020. Ty piče, no tady ty jsi jak Wikipedie, vole, nějaká policejní. Jo, ale moje nemá co dělat. Nemám co dělat. Ne, tak jako vím, že máš co dělat. Informaci. Tak to musí znát, no.
A jako je blbé, víš, já jsem fakt nováček a kolikrát se i sám, nebo ještě se stejným, jako třeba s Borkou, co přijel jsem ze školy a to je 20 roku a ta není ani obraz, ani zvuk, tak kolikrát prostě v těch situacích já se cítím hrozně nejistý, že nevíš, jak máš prostě zareagovat, jak to právně kvalifikovat. A člověk nám jako, ne, jako je to trošku stres, no, protože víš co, máš třeba 5-6 vteřin na rozhodnutí a jinak se zadebila prostě, když nevíš. Aha. Tak umrliš na vidry, vole. No ty se směš kurva, ale to zase není taká sranda. Věřím, vole, to úplně neříkám, ale přitom je to vtipné. No je to vtipné prostě, nedají k nám žádného staršího, protože je nedostatek lidí, že jo, prostě. To co? No je nedostatek, my prostě teďka jezdíme jako skladají se hlídky třeba ze dvou nováčků a to dřív neexistovalo, vždycky si dostal jednou staršího, co tě měl učit. Teď ani hopno. Proši to jsou krušné chvíle. Ten no, policajtům. Já jak říkám mužce, v první řadě jsem člověk a až potom policajt. Vždycky všechno rozumí lidsky a až teprve potom represivně, když jsou to prténi. Pravné, pravné. Tam je letadlovka. Jo, já už po ní jedu, jdu třetí salu. Utopit. Já to, že zastavila. Co? Tak ten už je dokytek, ten. No, ta letadlovka. Hej, kde je utopený? Nikdo, aha, já jsem myslel, že jeden z vás už je potopený. Já jsem se doplnil skoro celý. Ale pojď, nezastavuj, musíme jít kupředu, bo jinak všichni ujíždí. Tým bude za mnou vpravo, ale je třeba to obsadit všichni. Mám to? Kepuju. No, možná ne. Kdo po tobě střílí? Někdo... Při sobě. Někdo z dálky. Tady je svině. Andrej, tož doprava, tož doprava za mnou, tu letadlovku už nech být, tam, že neškodná. Počujeme tam hey, pohledy. Jak chceš. Ale ještě jednu salvu bych po ní vystřelil, jo, burňáma. Střílej, střílej, ale hlavně už jít za mnou, no. No. Dobře, jdu za tebou, Vítku. Rando, ty se toč taky vpravo, vyjedem tady na toho Oršáku vůru. Oni v Británii, oni jsou polomrtví a je to stejně 3-3. Já dám polovinu, dojeďte mě, dělá doleva. Máme to dělat doleva nebo doprava? Doleva dělá. Doleva, dobře, otačím ho na levou bok. Jeď na plnou frantu, ty toč úplně za mě. Dobře, ale teď jsi mě zpomal trošku. Jo, jedu na půlku, já teď otačím. Čím méně hrajem, tím více to umíme. No to bych ani úplně neřekl, kurňa, když jsme vyhrali jednu bitvu z pěti zatím. Tohle je druhá tečka vyhraná, třetí ne. Ale tak víš jak to je, když prohraješ, není to tvoje chyba, skoro byli to spoluhráči. No, takže na to fuso jedem, jo Vítku? Jo. Musíme vypnout, ten musí být smazaný, anihilovaný a tak dál. Bude analovaný, neboj. Analovaný, je. Jak by ho pojede všichni tři naraz, tak se s ním můžeme vypořádat, než tam dojdou mu na pomoc. Je plán. 13 kilometrů. Dívej, já budu ho krájím. Už 3, 2, 1. Ukáž, kolik mi vezmeš, tak pojď do mě, ty sráči. Ty piču, mi dal dolů. Soustředí jedným palvám, nemá šanci, že? No dobré, já už nevím. Já nebudu za chvilku moc střílet, bando, protože budu za tím, za ostrovem. Však jo, tak já už nemůžu. Co nejrychleji oběd a dostřílet. Rado, tož víc doprava. Za mnou.
Ale ne, ať, Franta, ať ho tam drží, ať na něho furt střílí a my ho zatím objedeme mezi tím. Jo, a já ještě možná mezi tím se tady prostřelím na Bretaň. Jo, to bych tak, vidíš, to taky může, super. Ale to je tak jako dost na hovno, bo ona zatačí. Uvidíme, něco jsem tam poslal, tak co. Ale jo, jako, trefil. No, jednou jsem jí trefil. Dvakrát. Dobré, Franto, jeď proti tam, do toho průsmyku, no. Ne! Vyhrál jsem. Jsou bukvy. Po, co? Ty jsem kepoval. Franto, to chce ještě jednu hru, ale. A no, proč jsme prohráli? Bylo místí s vámi hrát. Vole, Andrej, my jsme prohráli, jako, vole, já kam jde. No. Proč jsme prohráli? Nechápu. Vole, to byla pás. Tak ještě jednu nebo co? Já už končím, bando. Já jdu po večeře a jdu se posadit o svoji Lucinku. Dobré, dobré, tak pozdrav nám, jo? A... Jasné. Mm-hmm. Bando, mějte se, čau. Čus. Čau. Čus, Francajk. Čau. Franto, Francajk je klabal. Klabal. Čau. Co teď? No tak dej tam ještě něco. Ty. Co to tu projelo teďka? New York. New York. New York, bitvy. Jste připraveni vstoupit do bitvy? Počkejte prosím, než velitel pošle divizi. Tak to vím, ne? Tak co teď? Mám si dělat jídlo nebo to mám zapnout? Nebo si dáme smile? Ty... Já ti jako... jsem počítal s jednou hrou a... Tak dáme jednu arenu. A? Nech to zapínat, když se ti to zapne. Já zatím si jdu udělat jídlo, v klidu Pinterest, žádný stres. Takže toto už ne? Ne, ne, zapni Smite, to je nové moto. Pinterest, žádný stres. Aha. Dobře.